Bylo nebylo, za 7 sídlišti a 7 supermarkety byla červená Kenvelka. Možná se asi divíte, proč jsem tak svěží. To je tím, že každé ráno pijí Actimel. No, za jak dlouho to asi s mámou proberu po telefonu. Ještě, že mám aktivovaný tarif mých 5. No, mami, už jdu domů. Ale co si dát na cesty? Už vím. Tatranku. Energie zbalená na cesty. Ale chtělo by to ještě uhasit žízeň. Co takhle minerálku? Matony už ne. Pojď, bratka, více chutí do života. Ahoj, mami, kde je tačka? Ale něco grilluje. OK, dneska si pak pochutnáte. Já dnes na jídlo nemám ani pomyšlení. Jak to? Už teď se cítím přeplněná. Počkej, já ti poradím Activii. Activie, zelená pro vaše zažívání. Je skvělá. A teď nabalíme něco pro babičku. Co bychom jí tak zabalili? Když ráno vstanu, já se snad ani nenasmívám. Jsem totiž klasik! Jsem totiž klasik županu! Káva klasik! Tak jo, děkuji, mami. Ahoj. Ahoj. Báb, už to jsem se lekla. Ty jsi vlk? Posledního vlka tady zabili v roce 1958. Já jsem Liška, stavební spoření. Na těchto základech můžete stavět. Nechcete se mnou podepsat smlouvu? Ne, děkuju. A vy chcete? A tady? Ahoj, už jsem tady. A babičko, ty máš nějak veliké oči. To víš, děvenko, koupila jsem si nové oční kapky Vizín. A babičko, ty máš jistě novou protézu. Jak jsi to poznala? Přátelé mi říkají, že jsem stejná jako dřív. Používám totiž fixační gel Blendaden. A babičko, jak to děláš, že máš tak skvělý dech? No, ještě, že jsou na světě Orbit. A dáš mi? Wi-Fi sama mám málo. No, ale klouby mě pobolívají, to už není jako dřív za mladá. A voláme klouby pro Enzy. To si blíží to, co každodenně ocenčí. Ten bolestný pohyb, to je pro Enzy. Na babičko, to ti posílám maminka. Děkuji. No, vyřiď mamince, že děkuji. No, ale co já bych ti dala na cestu? Chtělo by to něco zdravého. Mňam, mňam, Bobby, roztančí tě s kamarády, mňam, mňam, Bobby, šibar jedna, mňam. Tak jo, děkuji, babičko, ahoj. Ahoj. Už to jsem se lekla, vás ani nebylo vidět. Já se totiž přizpůsobuju okolí, ale už toho mám dost. Poteď, ať se okolí přizpůsobuje mně. S Vodafonem se taky nemusíte přizpůsobovat. Tarify na míru si můžete každý měsíc změnit, abyste získali co nejlepší cenu. Ano, a my jsme řekli ne. Ale červená Kenvelka jen mávla rukou. Nechala tam oba, protože chtěla stihnout další díl ordinace v růžové zahradě.